Kdysi dávno ve městě Pardupolis hrozil zánik hudby. Mocný vládce bohů Hlavus dobře věděl, co je zapotřebí udělat. Po poradě s Dvořaneusem a Mechusem tedy sdělil bohům, že musí vést své následníky k umění a muzice, neboť přijít o něco tak nádherného by byla věčná škoda. Pověřil žítko Fanese, aby vybudoval jakousi konzervatoř. Na pomoc si přizval bohy Pfeifreuse, Saidlité, Kulíkose a Černuhouzénu. Postupem času se rozhodli rozšířit studium o jazyky, aby se umění dostalo do všech koutů světa. Do božského sboru tedy přibyly bohyně Hnízdiléna, Jíčinás a Dvořáké. Starostí o tělesnou schránku poté byla pověřena bohyně Těšilitis a kontrolu nad rozletem hudebního umění do celého světa měl Hladěnedés. I díky dalším nadpozemským bytostem se dostalo učedníkům profesionálních dovedností ve hře na nejrůznější nástroje, strunné, dechové, bicí a i samotný hlas se vypracoval do rajských tónů. Hudba tak vzkvétala a rychle se šířila z města Pardupolis po celé země kouli. Důkazem toho, jakou má hudba sílu i po několika tisíciletích, je i jeden z potomků rádce boha Dvořaneuse a bohyně Dvořáké, slavný skladatel Antonín Dvořák. Važme si umění a hudby. Zásluhou včasné iniciativy Hlavuse i ostatních bohů dodnes hudba žije všude kolem nás.